rychle schovat raněného. Pane, já nevěděl jsem, že přijdete. S tebou, milý hochu, rád pojím za každých okolností. Něco jsem ti tady přinesl. Netrápí tě náhodou něco, Quasimodo? To ne. Ovšem, že ano. Já to poznám. Zdá se mi, že přede mnou něco skrýváš. To ne, pane, já nic. Proč nejíš, chlapče? Je to výborné. Děkuju. Zrnka. Změnilo se tu něco? Nic, pane. Není tohleto nové? Velmi zdařilé. Dost se podobá té cikánské dívce. Já to tušil, že jsi jí pomohl uprchnout. Ale já... Za to teď hoří celá Paříž. Jen kvůli tobě. Ale byla na mě hodná, pane. Ty pitomče. Ne hodná, ale lstivá. Je to cikánka. Cikáni neumějí, jak je známo milovat. Uvažuj, hochu. Vzpomeň na svou matku. Ovšem, jak by se mohl ubohý, znetvořený hoch jako ty bránit proti bezbožné proradnosti? Ale nic si z toho nedělej, Quasimodo. Brzy už z našeho života zmizí. Dostanu tě z její zlé moci. Pak už tě nebude dál trápit. Co tím myslíte? Já už vím, kde se teď skrývá. A zítra za úsvitu zaútočím s 1000 mužů.